Já se jmenuji Antonín Weidl, studoval jsem střední veterinární školu v Hradci Králové v letech 1990 až 1994, kdy jsem maturoval, a potom vlastně po základní vojenské službě jsem nastoupil do Pražské zoologické zahrady, což byl můj vlastně dětský sen. A i vlastně díky střední veterinární škole mě teda přijeli na oddělení ptáků, což jsem chtěl, že mě to zajímalo vždycky. A pracoval jsem v líních, pracoval jsem vlastně teda s mláďaty, poměrně taková specializovaná činnost už od samého počátku. A pak vlastně v roce 2008 jsem se stal kurátorem ptáků a zdejší kolekce, takže dnes mám vlastně na starosti téměř 300 druhů ptáků, což je jedna z největších kolekcí vůbec v zoologických zahradách s vysokou odchovností, takže vlastně o odchovech přednáším různě po světě, nejen v evropských vlastně zahradách, ale i v zahraničí, dokonce i na univerzitě v Americe, na veterinární univerzitě v Indianě. A věnuju se záchranným projektům, protože vlastně ten chov tady je taková vlastně exitu jakoby program, a věnujeme se i záchranným projektům, takže jsem evropským koordinátorem a členem dozorčí rady nadace na ohrožených supů evropských, takže koordinuji vlastně vypouštění supů mrchožravých například po Evropě, kdy se vlastně ptáci budou kam převážet a kde vypouštět v horách. Řešíme projekty v Jižní Americe, například pro arikobaltové nebo teďka morčáky paranské. V Bhutánu vlastně jsem byl řešit záchranu volavek císařských, který je jeden z nejohroženějších ptáků na světě. Takže to vlastně ten základ od začátku byl dobrý z té školy, která vám dá ten rozhled a tu určitý praktický znalosti, který jsem vlastně využíval při té práci v líních, když jsme podvazovali žloutkové váčky a člověk vlastně pracoval s nějakou takovou drobnou chirurgií už tenkrát. A hodí se to stále, protože když pracujete se živými zvířaty, tak vlastně se dostáváte k těm veterinárním komplikacím a ty jsou důležité, teda, že člověk umí řešit včas. Když jsem se hlásil na veterinární školu v roce 1990, tak mi vlastně na základní škole řekli, že jsem blázen, že to je nejprestižnější veterinární škola, na tu se nemohu dostat. Zaplať vám, mu se stalo. A já věřím, že vlastně škola si uchovala tuto prestižnost i dneska a vlastně vychovává studenty. Někteří vlastně chodí k nám tady a musím říct, že vlastně i v našem týmu máme některé další absolventy z veterinární školy v Hradci Králové. A myslím, že vlastně ta doba se posunula, samozřejmě je to 30 let nebo přes 30 let, kdy jsem byl na veterinární škole, ale jak vidno, škola si vlastně zachovala svůj kredit, což je velmi dobře. A studenti vlastně mohou čerpat z toho, co je škola naučí, a určitě vlastně to dělám doposud. Ale pro uplatnění se vlastně v životě je důležitý si najít nějaký svůj směr, možná specializace vždycky je důležitá, vlastně tak, aby člověk teda dokázal v tom oboru najít svou cestu.